Ahoj, já vás vítám u 7. dílu ze hry Harry Potter a Kámen mudrců. No a v tuhle tu chvíli jsme pod neviditelným pláštěm. Máme tady proti sobě Filče a máme ho obejít a dostat Norberta do nejvyšší věže, co je v Bradavicích. Ano, přesně tak, někdo šel okolo tebe. A musíme teď nepozorovaně teda okolo Filče projít. A samozřejmě ideálně tak, aby nás nechytil. Neřvi! Tak to tě uslyší asi potom, ne? Je úplně jedno, že máš neviditelný plášť. No samozřejmě Filč ale bude úplně přesně přecházet do dalších místností tak jako my, to je úplně jasné. A každá ta místnost bude složitější a složitější. Bachaj nestojí tady hned za dveřma. No, už se blíží. Tak, hezká otočka, dobré. A samozřejmě je úplně co nejideálnější. Okamžitě vylez na knihovnu. Protože tam na nás nemůže a je úplně jedno, že budeme takhle čarovat a že nás třeba na té knihovně nahoře uvidí, protože se nás musí dotknout na to, aby nás chytil. Takže tahle ta cesta vzhůru do té věže je jakoby ještě jednoduchá a je to docela fajn a je to docela sranda, protože opravdu Filč je jenom na zemi a pokud je člověk nahoře, tak se nemá čeho obávat. No, ale když pak takhle člověk spadne omylem, tak musí okamžitě co nejrychleji vylézt. Tak. Teď mu hlavně nehňápnout na hlavu. Teď už to přeskočíme. Výborně. A můžeme dál. Posune se samozřejmě i Filč. To je úplně jasné. Tak a první dvě takové rozehřívací místnosti. No a teď už to, tahle ta místnost už bude složitější. Tady si teda zhodíme knihovnu, kterou sice ještě úplně nepotřebujeme zhodit, ale dostaneme se mnohem jednodušeji tady k těm dveřím, které musíme odemknout. Počkáme si, až Filč přiběhne. Ochutí zvuky, co dělá, to je nejlepší prostě. Posvítí si tam hezky. Tak, zaleze za rožek. Otevřeme mříž. No a teď v tuto chvíli se vlastně musíme dostat nějak nahoru. Knihovnu už máme zhoděnou. Teď teda pouze bacha na to, kde je Filč. Ale proběhneme to tady dobré. Nenarazili jsme na něho. No a on tady teď bude takhle hezky chodit různě dokola. My si tady otevřeme tady tyhle ty další dveře. On tam zase aktivně rychle přiběhne. Tak a sotva co odejde, tak hned začne přibíhat zpátky. Škoda, že to flipendo nezaktivujeme odsud. Že musíme se skočit, protože to je pak taková zdržovačka trošku. Tak. Teď jsme si otevřeli teda další mříž, no a opět musíme vyběhnout nahoru. Filče máme tamhle. Takže když to projdeme takhle dookola, tak jsme v klidu. No a pomalu, ale jistě se blížíme do další místnosti. Už jsme si tam otevřeli průchod. A teď musíme do té místnosti. Ale to víš, že jo. Tady budeme mít chrliče. Ne, tady ještě nemáme chrliče. Tady máme flipendo. Tím si otevřeme mříž. A konečně se k tomu chrličovi dostaneme. Tady je to vždycky na dlouho. Ale už to tady máme
pomalu, ale jistě vyřešené. Filč stále nějak pobíhá dole, ten nás teď pak opravdu nezajímá. No a děláme si teda Lumos, což nám udělá takové schůdky tady. A můžeme se vydat do té další místnosti, kde v tuhletu chvíli Filč nebude. A budeme tady mít hezky zatím klid. Tady to seskočíme. Otevřeme si mříže tady na průchod a tady se zavřou, což je samozřejmě znamení pro Filče, který vyráží dál. Teď ho ale nějakou dobu neuvidíme. Udělali jsme si další část obláčku. A tamhle se máme dostat k dalšímu chrličovi. Tak to tam hezky vyskáčem. Tady i kdybychom náhodou spadli, nic se neděje. Jen bychom to teda museli jít celé znovu. Tak se chytni ale! No tak ty si kopito. Tak co, už se chytneš teď? Tak já nevím. Tak kudy? No konečně, toto trvalo. Tak jsme konečně u tohohle chrliče. Zbytečně jsem si to prodloužil. Tamhle se nám objeví jeden pomocný obláček, díky kterému to můžeme přeskočit na druhou stranu. Tady v tomhletom případě, takhle hezky, yes. No a tady sice máme cestu na druhou stranu, ale pokud chceme kartu, tak musíme skočit úplně zase až na zem. Tady teda nám vyskočí karta. A tohle by měla být Helga z Mrzimoru, jestli se nepletu. Je to Helga z Mrzimoru. Ten obraz asi nic, že jo? Přesně tak. A tady si uděláme průchod, no a znovu se teda musím škrábat nahoru, protože jsem tam seskakoval kvůli kartě. Tady už na to teda skákat nebudu a skočím rovnou tady na ten obláček radši. Tak, dobré, jsme tady. Hýbe se to nějak? Ne. Tak. To bychom měli, už se blížíme do nejvyšší věže. Tady teda máme ještě truhlu. 561 fazolek, to je fajn. A tady teda posledních pár obláčků. A už se blížíme ke vchodu do té nejvyšší věže. Tamhle nám vylézá Filč. Musíme počkat, až půjde trošku do strany. Tak, dobré. Otočíme si most. A tamhle je přesně ten vchod do té věže. Nikoho do té věže nepustíš, jo? No, tak uvidíme. Ale tady máme protivu, co rozbil vázu. Samozřejmě Filč doufá, že ho za to vyhostí z bradavic. Toto vám dá nápovědu, jak Filče odlákat od těch dveří. Takže my takhle hezky zamíříme, no tak takhle asi ne. Zamíříme, rozbijeme vázu. On tam vběhne, no a my vběhneme do věže. První část, a to jest dostání se do věže, máme teda splněno.
Tady máme Charlieho a nějakého kámoše. Vezme si Norberta a odveze ho do Rumunska. No, každopádně teď přichází ta složitější část. A to jest dostat se z té věže zase zpátky do ložnic. A složitější to bude z jednoduchého důvodu, a to protože Filch bude mít pomoc. A to v podobě paní Norrisové. A problém je v tom, že Filch bude hlídat právě na zemi. Ale na knihovnách, kde jsme doteď byli v bezpečí, bude hlídat paní Norrisová. A ta nás samozřejmě nemusí vidět, ta nás i cítí. Takže je to pak už takové trošičku složitější. Každopádně zvládnout bychom to měli. Počkejte na mě. Tak jsme to nestihli, nevadí. Přísní ještě víc s těma dveřma. No a paní Norrisová teda bude hlídat nahoře. Filch bude stát tamhle v průchodu, aby jsme to museli obskákat přes knihovny. Tady si teda zhodíme knihovnu. Ne, nezasekávaj se takhle. To si mohl přeskočit celé rovnou. Tak, paní Norrisová, hop. Dobré. Tady ta první část je ještě poměrně v klidu. Samozřejmě, jak se teď dostaneme do další místnosti, tak to bude složitější a složitější. Filch se s paní Norrisovou přesune. A budeme si muset dávat mnohem větší pozor než doteď. Uložíme si to a aktivně teď přiběhnou oba dva. Každopádně tady v této části se mi stalo, že se občas paní Norrisová zasekla a vůbec nevyskočila nahoru na ty knihovny. A tam nějak jako byla zaseklá ve skéně nebo kde. Tady si teda zhodíme knihovnu. A tady přichází skoro bezhlavý Nick. Nazdar. Jak jde sbírání fazolek? Fred a George něco klasicky chystají. Tak teď slyšel o našem vítězství ve Fanfrpálu, takže nám gratuluje. A skoro bezhlavý Nick nám teď pomůže a bude nám ukazovat cestu. Každopádně, než se za ním vydáme, tak si tady ještě vezmeme fazolky. Byť už jich máme jako docela hromadu, tak žádnou tady prostě nenechám. Ty jsou všechny moje. No, přesně takhle. Hezky. Paní Norrisová zasekla dole. Leze do knihovny a takhle tady má normálně skákat po vršku, takže to máme zjednodušené. To mi vůbec nevadí. Ale to víš jo. Filch. Velmi aktivní. Takže díky tomu, že máme... jak furt haleká, to je úplně nejlepší. Díky tomu, že máme paní Norrisovou seklou, tak to tady máme zjednodušené, můžeme si v klidu skákat. Bohužel to už do dalších částí neplatí. No, hochu, a už je to tady. Tak, dobře. Paní Norrisová jde pryč. Tady doleva, to je zkratka. Zkratka teda ne, jsou to jenom fazole.
No a my teď musíme počkat, no, protože paní Norisová půjde hezky zpátky. Tak musíme počkat, až zase skočí tady na ty knihovny, co jsou blíž k nám. Tak, už tam skáče. A my to tady můžeme proběhnout teda takhle v klidu. Hlavně nehňápnout. No, výborně. Výborně, výborně. Tuhle tu pasáž jsme zvládli. No a dostáváme se do trošku jinačí části hradu. A co pak tady máme? To je zrcadlo se Risedu. Wow. Tak nacházíme zrcadlo z Erisedu, jdeme se k němu podívat. Harry tam samozřejmě vidí své rodiče, Jamese a Lily. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded back. Najednou se za náma objeví Brumbal, z ničeho nic. Taktéž jsme, jako stovky před námi, objevili kouzlo zrcadla z Erisedu. Každopádně brzy se zrcadlo z Erisedu přesune na nové místo a pokud na něj Harry znovu narazí, tak už bude připravený. Připravený na co teda? Harry neví. Není to teda úplně to samé, co řekne ve filmu. Tam mu řekne, aby ho už nehledal. A tady řekne, budeš připravený. Filch teď jde teda zamknout jediné dveře, které odsud vedou. My tady využijeme tu zkratku, respektive průchod skrz tu knihovnu. Jo, tady máme knížku na uložení. Můžeme tady hezky vybrat i fazolky. A tady už se dostáváme do poslední části. Jsme na takovém balkónku. A jediná brána ven je teda zamčená. Paní Norrisová bude na jedné straně, Filch na druhé. Harry, nechej ty dveře třísknout, aby všichni věděli, že jsi tady. Tamhle vidíme ty dveře. Jsou tam teda dvě takové závaží. A tamhle je teda ještě fazolka. Tak uvidíme, zda k ní dokážu doskákat. Poslední skok. Tak, výborně. Fazolka je moje. A kde máme Filcha, kde máme paní Norrisovou? No, tak jste se potkali teda fakt výborně. Takže, seskočíme to tady. Tady, když to zatížíme, tak se nám hezky jedno závaží o půlku zvedne. Teď teda přiběhne paní Norrisová. Já si teda radši trochu couvnu. Šumí teda na nás. Počkáme, až odejde. A musíme takhle... Tamhle vidím Filche, takže to tady můžeme proběhnout. A můžeme hezky zatížit tuhle tu váhu. Ochu, já jsem to na to jenom hodil. A je to tady na zemi. Každopádně zatížené to teda asi je. Tak asi nevadí, že to tady necháme na zemi. Ale jakože mě to trošku vadí. Že já to tam prostě hodím.
No, dobré. Lepší, než aby se to tady válelo na zemi. Když je to jako úplně jedno. Tak kde pak máme Filče? Tak. Tady ho obejdeme rychle. Nečumí sem. Tak, teď to tam teda hodíme hezky pěkně. A jedno závaží máme úplně nahoře. A teď teda ještě přeběhnout na druhou stranu a kompletně si ty dveře odemknout. Kde pak máme paní Norrisovou? Tady. Dobré, dobré, dobré. Tak. Poslední. A máme obě dvě závaží úplně nahoře. Tím pádem dveře jsou volné. A oba dva se tam teď předně postavili. Každopádně protiva nám opět pomůže. Rozrazil ty dveře. Odlákal tím Filče, který si asi šel promluvit s Brumbálem. Aby protivu vyhodil z bradavic, no a zůstala tam paní Norrisová. Kterou odlákáme úplně stejně, jako jsme předtím odlákali Filče, a to tím, že tady rozbijeme tuhletu vázu. Paní Norrisová tam se půjde podívat, no a my takhle hezky proběhneme. A máme to splněno. Ale ještě něco? Jo, Freta George. Hochu, tyhle ty tajné průchody, no, zmáčkni tam ten vypínač, abys to zase zavřel. Georgi, ty jdi zmáčknu další vypínač, abys tady oddělal další výtah. No a poprvé se můžeme přidat k Fredovi a Georgiovi. Vždycky, když měli nějakou tajnou chodbičku nebo se objevili z ničeho nic, tak za nima nešlo jít. No a teď to poprvé a jedinkrát v téhleté hře jde. A sjeli jsme teda společně s nima do jejich skrýše. Tak, nazdar, nazdar. A chtějí naposledy 25 fazolek, jestli se nepletu. Mají tady i skřeta, který by si určitě ty fazolky dal. Mají tam docela dost už těch fazolek. Každopádně už by to mělo být všechno. Už jsme jim teda dali všechny fazolky, co potřebovali. A tak teď jsme se docela solidně podílili na téhleté kopě, co tady mají naskládanou. Tak, máme tady kartu, to by měla být rovena z Havraspáru. 23. karta, ano, rovena z Havraspáru. Už nám chybí pouze dvě, respektive jedna, ta poslední je taková bonusová. Bohužel se tam k těm fazulkám nejde dostat. Ale můžeme tím pádem vylézt ven. Tak výtah se jede dolů, podlaha se zadělá. No a my už v klidu můžeme jít do ložnice a dospat se z téhleté velmi sneaky akce. Harry, Ron a Hermiona budou hledat věci o kameni mudrců v knihovně, kde jsme před chvilkou skákali tady po tom vršku. A samozřejmě z kamene mudrců jde udělat elixír života a není divu, že se ho snaží někdo ukrást. Samozřejmě probírají to, že ten balíček, co by vzal Hagrid na začátku od Gringotových, takže v něm byl právě kámen mudrců a že právě kámen mudrců bude v té zakázané chodbě, která je bráněna tím něčím, co vrčí.
A Snape se poslední dobou chová velmi zvláštně. Pravděpodobně plánuje, že ukradne kámen mudrců. Každopádně určitě by se o nic nepokusil, dokud je tady Brumbál, ale ten před 10 minutama odletěl na ministerstvo kouzel do Londýna. To znamená, že dneska se ho určitě Snape pokusí ukrást, tak ho jdeme zastavit. Co Filch? Vždycky je tam na stráži. No, budeme doufat, že tam není. Máme štěstí, není tady. Hermiona teda otevře, no a my se můžeme vrhnout na záchranu kamene mudrců. Tam se ale vydáme příště, já vám moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Do komentářů mi napište nějaké místo ze světa Harryho Pottera, kam byste se nejradši podívali. A taktéž se přihlašte k odběru, aby vám žádné další video neuteklo. Zatím se mějte a čau.